jako pátý mimořádný bod dnešní schůze Poslanecké sněmovny bych chtěl navrhnout bod s názvem, tak já to řeknu pomaleji, nedostatek základních léků na domácím trhu se prohlubuje. Nedostatek základních léků na domácím trhu se prohlubuje. Máte ještě druhou větu. Fialova vláda to neřeší a prosazuje další zhoršení zdravotní péče. Fialova vláda to neřeší a prosazuje další zhoršení zdravotní péče. Tak a teď bych tento mnou navržený pátý bod, mimořádný bod na program dnešní schůze Poslanecké sněmovny zkrátce zdůvodnil. Nedostatek základních léků na domácím trhu se dále prohlubuje a Fialova vláda to evidentně nějak účinně neřeší. Nejvíce chybí antibiotika a léky a léčiva pro děti postižené horečkami a respiračními chorobami. Konkrétně chybí například penicilin na léčbu angíny, chybí například paracetamol neboli paralen, v závorce mám tady poznamenáno, to je na snížení teplot, chybí ibuprofen, nurofen, sirup pro děti na záněty horních a dolních dýchacích cest a podobně. Výpadky dodávek léků ženou pacienty a rodiče nemocných dětí do kritické situace. Přibývá nemocných a dle vyjádření zdravotnických expertů a praktických lékařů může tento krizový stav trvat ještě několik měsíců. Protože prostě vláda Petra Fialy situaci podcenila, neřešila, nemonitorovala. To je ten důvod. A vymlouvat se na nějaký nedostatek na globálním trhu, to si už přestaňte dělat opravdu legraci u takto závažných problémů. Přeci ten náběh na ten nedostatek už byl z loňského roku a vy jste to měli dávno vědět, jako to věděli všichni odborníci, ale vy jste se na to prostě ve vládě vykašlali. Situaci komplikuje i to, že data o dostupnosti určitých léků v jednotlivých lékárnách nejsou centrálně dostupná. Lékaři a pacienti tak nemají k dispozici aktuální informace o tom, zda je daný předepisovaný lék aktuálně vůbec dostupný. A já si myslím, že je potřeba to tady probrat, aby občané dostali informaci, kdy se teda situace zlepší, jak to tedy bude s těmito konkrétními léky. Protože vy strkáte hlavu do písku ve vládě a občané tuto informaci nemají a velké množství občanů mi zoufale píše s těmito dotazy, aby se na to SPD zeptalo. My se tady na to ptáme, ale už od loňského roku. Ale vy odmítáte tento bod nám zařadit na program schůze. A sami to neřešíte. Proto se vás znovu a znovu za SPD ptám jménem občanů. Ať už konečně něco řeknete, jak to teda bude. A jak to vyřešíte. Jak to, že vám ujel vlak, to už jsem říkal. Ale tak jako tak, když se tedy držíte ve vládě a chcete tam být, my taky, ale vy se tam držíte, vy jste se domluvili, tak samozřejmě žádám odpověď vás. A protože samozřejmě je zcela jasné, že za to nese plnou odpovědnost vláda Petra Fialy z ODS a ministr zdravotnictví vlastně Válek TOP 09, který současnou lékovou krizi neřeší a namísto toho dokonce připravuje zcela šílené plány na zúžení rozsahu zdravotní péče, která byla dosud hrazena plně ze zdravotního pojištění. Ostatně tady připomenu vyjádření místopředsedy správní rady Všeobecné zdravotní pojišťovny vládou dosazeného místopředsedy správní rady Všeobecné zdravotní pojišťovny Miroslava Kalouska z TOP 09, který řekl, že chce, aby si stomatologická péče přestala být hrazena z veřejného pojištění. Ze současného systému veřejného pojištění. Neboli, aby si to lidi platili sami. A to jsou úplně šílené plány. Už dnes je stomatologická péče pro řadu občanů přeci nedostupná. Takže místo, aby vláda pracovala na zlepšení dostupnosti zdravotní péče, tak otevřeně pracuje ještě na jejím zhoršení. A my v SPD trváme na tom, že je nutné a nezbytné co nejrychleji přijmout opatření k zajištění plynulé dodávky léků pro české pacienty, aby nebyla závislá pouze na komerčních zájmech špatně fungujícího globálního trhu a farmaceutických firmách a na dalších soukromých subjektech. Ideální by bylo i obnovit domácí výrobu těch základních léků, které jsou nutně potřeba, protože já považuji základní léky také za strategickou komoditu, jako je voda, energetika, základní potraviny.
Náš stát prostě podle mého názoru musí být v základních strategických oblastech, kam zdravotnictví a léková politika nepochybně patří, nezávislý. Takže jenom zopakuji, že to je, navrhl jsem tady 5 bodů mimořádných na dnešní schůzi Poslanecké sněmovny, takže jako 5. bod v pořadí navrhuji bod s názvem Nedostatek základních léků na domácím trhu se prohlubuje. Fialova vláda neřeší a prosazuje další zhoršení zdravotní péče. No a úplně na závěr bych ještě jenom dodal, že je opravdu neuvěřitelné, že zatímco v České republice kvůli nečinnosti Fialovy vlády chybí základní léky, miliony lidí má existenční problémy, chystáte zdražení vodného, stočného, léku, piva, DPH na knihy, chystáte zadlužit Českou republiku o další stovky miliard, chystáte dokonce nový totalitní zákon s cílem zavést cenzuru a trestně stíhat vládě nepohodlné názory a ještě to financovat z veřejných peněz. A zdražují potraviny, že to začíná, že už je to pro mnoho občanů neúnosné. Tak vy místo toho, tady jste před chvílí navrhli jako hlavní bod dnešní schůze Poslanecké sněmovny, a to se tady scházíme po 3 týdnech, tak navrhnete, že chcete politicky ovládnout Českou televizi. To je opravdu neuvěřitelný. To je neuvěřitelný, jaký jsou priority vlády Petra Fialy. Takže děkuju za pozornost a já vím, že všechny ty mnou navržené body zamítnete, protože vám je to úplně jedno. Vy chcete prostě, vaše priorita je politicky ovládnout Českou televizi a o tom se tady máme dneska celý den bavit. Děkuju za pozornost.